Ahoj, dneska bych chtěl představit novou funkci, kterou jsme přidali do pokladny Berta a která si myslím, že udělá radost spoustě lidem. Jde o integraci platebního systému Querco, který je většinou pro restaurace a funguje tak, že má tam vlastně na stole nalepený takový štítek, ten se naskenuje buď foťákem, nebo jejich aplikací, a je napojený na pokladnu, takže tam vidíte, co jste si jako dali a řeknete, já chci platit tohle a tohle a dám nějaký třeba dýško nebo si přeobjednám něco. No a v podstatě v té restauraci potom můžete zaplatit a odcházet, aniž byste museli volat číšníka, což je moc fajn. A nám se samozřejmě tohle líbilo a řekli jsme si, by bylo hrozně příjemný, kdybychom udělali takovouhle funkci, akorát, že bychom ji udělali pro malé podniky, pro lidi na trzích, pro řemeslníky nebo malé obchody. A tak jsme udělali vlastně to, že jsme, když si tady zadáte do Berty buď jako částku, nebo si vyberete ze seznamu položek nějaké uh, nějaký věci, kterých pro zrovna prodáváte a dáte pokračovat, tak místo hotově si můžete tady vybrat možnost kvérkem. A teď, když to takhle zmáčknu, tak ten kód, který ta hospoda normálně má, má ho fyzicky, tak se on se vlastně tady vygeneruje, zákazník ho jenom načte, načte se, co tam má, to zkontroluje, dá, že nechce dávat dýško, potvrdí to jako klasicky otiskem prstu třeba a vlastně už ta platba proběhne. Výhoda samozřejmě je, že oproti, oproti těm, těm hospodským pokladnám Berta vlastně běží na jakýmkoliv obyčejným Androidu. Tohle je třeba ten testem záměrně, testujem na jednom z nejlevnějších Androidů, co vůbec na, na, trhu je. A jak vidíte, tak funguje úplně vlastně precizně. Takže, abyste mohli mít QR, tak dneska už nebudete potřebovat ani tyhle cedulky, a nemusíte mít ani velkou pokladnu, ale je tady alternativa v podobě Berty. A já myslím, že by to pro spoustu lidí mohlo být dobrá alternativa k platebnímu terminálu. No a já se těším zase na příště, kdy představím zase nějaký jiný nový nápad. Berta už je ke stažení a těšíme se, až si to vyzkoušíte.